Tohle je Prostor X a mým dnešním hostem je ministr kultury a místopředseda ODS Martin Baxa. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Měl by parlament nějak reagovat na milost, kterou udělil prezident Zeman šéfovi lesní správy Lány Balákovi? Myslím, že by si to měli především pamatovat občané České republiky a velice dobře zvažovat v příštím roce během prezidentských voleb, komu svůj hlas dát. Člověku, který bude mimo jiné zodpovědně zacházet s tou kompetencí, kterou prezident má, tedy dávat milosti, protože kauza Balák je podle mě jakoby do nebe volající naprosto jako neobhajitelný případ udělení prezidentské milosti a ta vlna nesouhlasu, která se zvedla, je podle mě úplně jako pochopitelná a reálná, protože já, ač nejsem právník, tak dívám se na to z vnějšího pohledu a neviděl jsem žádný důvod, proč taková milost by měla být udělena. Čili ty reakce, o kterých se mluví, seškrtání rozpočtu Pražského hradu, změna pravomocí, tak aby lesní správa Lány nepatřila přímo pod Pražský hrad, něco podobného, s tím byste souhlasil? Ne, já si myslím, že to není o tom, jestli příspěvková organizace podléhá správě Pražského hradu nebo někomu jinému. To je o tom, že prezident, každý prezident České republiky si musí být vědom toho, jak silná kompetence to je, možnost udělit milost a zacházet s tou kompetencí podle toho. A myslím si, že prezident Zeman vlastně tímto rozhodnutím říká lidem, že právní stát je něco, na co se nemusí brát ohled a ta zpráva je velmi špatná, ale myslím si, že to lidé zaznamenali a že se určitě budou ptát budoucích kandidátů na prezidenty, jak zodpovědně budou s těmi milostmi zacházet. Ale víte co, Miloš Zeman v roce 2013 taky říkal, že milosti nebude udělovat, nebo jenom výjimečně a jenom pokud půjde o zdraví a tak dále, pak se toho chvíli držel, chvíli nedržel, teď tedy vůbec nedržel, čili to, co říká kandidát v kampani, nutně neznamená, že se tak bude i chovat. Jasně, ale myslím si, že žijeme v demokratickém systému, kde to je nástroj lidí, kteří kandidují. Žijeme v demokratickém systému, tak možná parlament má možnost nějakým způsobem třeba přenastavit ta pravidla. Ty milosti v takto nastavených právních systémech bývají. Ten nástroj existuje. Už v minulosti se vedly tehdy, když dosluhující prezident Klaus udělal tu svou velkou amnestii nebo ty své milosti, tak se o tom jako hodně mluvilo. Já si myslím, že jednotlivé případy nemají být důvodem k tomu, aby se měnil systém. Pokud se neukáže, nebo pokud se odhalí nějaká opravdu vážná systémová vada. Tady mají a tohle prostě, není systémová vada? Ne, tady je to chyba prezidenta Zemana. Je to Zemanova vada? Je to, nechci říct slovo vada, je to prostě nějaká rozhodně jako chyba nebo problém, který způsobil jednotlivec a fakt občané určitě se budou ptát těch budoucích kandidátů na to, jak se v takových situacích budou chovat. Čili vy tedy nepodporujete žádné ty kroky, o kterých jsem mluvil, jako je například nějaké potrestání v úvozovkách prezidenta prostřednictvím toho rozpočtu. O tom se hodně mluvilo v posledních spíš hodinách. Je to tak, že to rozhodnutí je osobním rozhodnutím prezidenta republiky. To nesouvisí s tím, jaký rozpočet má správa Pražského hradu a kancelář prezidenta republiky, nebo jestli ta příspěvková organizace, ta správa lesů někomu podléhá nebo někomu jinému nepodléhá. To je prostě rozhodnutí prezidenta, které podle mého názoru v kauze Balák bylo jednoznačně špatné. A znovu říkám, nejsem právník, nevidím do těch spisů, ale vidím prostě ty okolnosti a myslím, že se fakt musí, nebo naším cílem by mělo být vybrat takového prezidenta, který takové věci dělat nebude. Co čekáte od prezidenta v těch dalších měsících? Že například bude dávat podobné milosti dále některým lidem z jeho okolí? Miloš Zeman je prezident mimo jiné jako nevyzpytatelný. To, že já mám na politické otázky v mnoha ohledech naprosto odlišný pohled, než má Miloš Zeman, je věc jedna. Bohužel i v minulosti Miloš Zeman opakovaně ukázal, že v některých případech nechce ctít nějaké základní, možná více než psané i nepsané mantinely, které jsou spojené s výkonem prezidentské funkce. A tak vlastně na vaši otázku lze odpovědět jedině tak, že věřím tomu, že obdobných případů, jako bylo udělení milosti panu Balákovi, se prostě bude co nejméně nebo nejlépe nebudou žádné. Ale jistý si tím moc nejste. To kauza Balák ukázala, že si tím člověk jistý opravdu být nemůže. Já vidím tu ukrajinskou a českou vlajku ve vaší klopě. Jak vy se teď díváte po už víc než měsíce trvání na ten konflikt? Já občas trpívám nespavostí, tak si já přesně pamatuju toho, jestli to bylo, myslím, toho 24. února, kdy jsem se probudil, úplně přesně si ten moment vybavuju, ve 4.57 a na jednom z těch zpravodajských portálů
bylo napsáno, Rusko zaútočilo na Ukrajinu. A i přesto, že ty zprávy se předtím objevovaly, tak já jsem si řekl, ta první reakce byla, no to přece není možné. Hmm. Že jako skutečně jako Vladimír Putin rozpoutal tuhle válku a tuhle agresi. A i po měsíci se nic nezměnilo na mém hodnocení toho, že je to opravdu naprosto jako neobhajitelná, brutální agrese Putinova režimu vůči Ukrajině. Hmm. Ale co po tom měsíci, jako vidím čím dál více, je absolutní jako neschopnost toho Putinova režimu respektovat sebemenší nějaká elementární pravidla, když už hovoříme o válce jako o něčem, co pravidla má mít. To, co se děje v Mariupolu, to, co se děje v jiných městech, prostě útoky na nemocnice, na kulturní zařízení, zabíjení civilistů, případy válečných zločinů, je fakt hrůza. A já jako člen vlády, jako občan České republiky, dělám vše pro to, abychom pomohli Ukrajincům v tom jejich ohromném vzedmutí v tom boji proti té Putinově invazi. A ukazuje se jedna věc, že má smysl, a jsou to i příklady z našich dějin, že fakt má smysl se postavit na odpor, protože si někteří určitě mysleli, Ukrajina nemůže ten tlak vydržet, Rusko má obrovskou armádu, nezvládnou to. A tady jsme naopak svědky opravdu hrdinského a úspěšného boje. A já jsem hrdý na to, že jsem členem vlády, která tolik se snaží pomáhat Ukrajině v tom boji proti ruské agresi. Ta vaše poslední věta má dva aspekty, na které chci reagovat. Jeden je ten, jestli pomáháme dost. A tím nemyslím nutně jenom tuhle vládu, ale myslím obecně kolektivní západ, řekněme. Jestli kolektivní západ dělá dost pro to, aby ty věci, které se dějí a které jste vy nějakým způsobem popsal, zastavil nebo zmírnil. Myslím si, že ta míra, to semknutí, řekněme, jak vy používáte ten termín západního světa, vlastně jako je to srozumitelné zkratky ve vztahu k Rusku, je neočekávané. Myslím si, že tentokrát opravdu se západní demokratický svět probral. Já vám do toho skočím s dovolením. Tohle to, co říkáte, to zaznívá celých těch 30, nevím kolik už dní. No ten stát byl takový volnější. Ano, stát byl volnější, pak se přidalo to Německo a nějakým způsobem se to semknulo a tak dále, protože to trvalo. Nicméně v tom Mariupolu se pořád umírá. Vladimír Putin pořád dělá to, co dělá v některých těch městech na Ukrajině. Teď ohlašoval zastavení útoku okolo Kyjeva. Ukrajinská, respektive americké úřady tvrdí, že se to nestalo. Rozumíte, jestli vlastně to má nějaký reálný dopad na to, co se děje? Rozumím a nesouhlasím s vámi v tom, jak to říkáte, protože já si myslím, že jedním z důvodů, proč se Vladimír Putin odhodlal k agresi proti Ukrajině, byla velmi vlažná reakce západního světa na oběty jeho agrese, to znamená nejprve na zabrání Krymu a potom na ten jeho jednoznačný podíl na vytvoření těch takzvaných republik Luhanska a Doněcka na východě Ukrajiny. Protože tehdy Západ selhal. Tehdy se ukázalo, že Západ krčil rameny nad tím, co se prostě dělo na východě, a myslím si, že mohl vyvolat v Putinovi ten dojem, že teďko se ta situace v roce 2022 zopakuje. Takže proti tomu, co se odehrálo v případech Krymu, Luhanska a Doněcka, tedy východu Ukrajina, a co se děje dneska, je ten rozdíl obrovský. A musíme si samozřejmě říci, že i já jsem slyšel od Ukrajinců, i s nimi jsem v kontaktu, byť jsem člen vlády, která se může zdát, jakoby, že nemám příležitost se s těmi lidmi potkat, ale potkávám se i s nimi. A i ti mi říkali, udělejte bezletovou zónu, vojensky zasáhněte, ale to už je prostě konfrontace, jakoby otevřená válka západního světa s Ruskem, což si myslím, že není v současné době možné, ale mimo to Západ dělá obrovské, obrovské kroky proti Putinovi. A to, že 30 dní po té invazi se ruské armádě nedaří, tak to je mimo jiné podle mě také vyvoláno jednak samozřejmě obrovskou bojovností Ukrajinců, ale i velmi účinnou pomocí, která se od západu Ukrajině dostává. A mezi tím, co děláme, a tou bezletovou zónou a nějakou vojenskou konfrontací s Ruskem, už není žádný prostor. Já myslím, že ten prostor, ten, který je možné vyplnit, je vyplňován
bych řekl, s maximální intenzitou. O některých věcech vláda rozhoduje v režimu, který mi neumožňuje o tom hovořit. Některé věci naše vláda zveřejňuje, mluvíme-li teď o České republice, a opravdu mohu říct, že na to, že Česko je, já nemám rád, když se říká, že je Česko malá země, ale jsme země střední velikosti, a na to, jaká jsme země, tak naše pomoc, naše podpora je obrovská. Počínaje tou podporou materiální, finanční, přes to, co dělají Češi pro pomoc Ukrajincům, až po ten odvážný a opravdu jakoby průlomový akt návštěvy pana premiéra Fialy v obleženém Kyjevě. To, o čem nemůžete mluvit, jsou předpokládám nějaké zbrojní dodávky, což mi nepochybně asi nepotvrdíte. Nicméně průlomový krok, myslíte, že byla ta návštěva, že to bylo až takhle zásadní? Byla to první návštěva západních státníků na Ukrajině. A je to tak, že vlastně pro tu bránící se Ukrajinu, pro Volodymyra Zelenského, který je vlastně tím, nechci říct jako překvapením, ale tím klíčovým jako příkladem politika, který se z toho běžného standardního režimu stane opravdu jako vůdcem a hrdinou. Tomu bylo evidentně, a pan premiér Fiala to říkal, evidentně jakoby obrovské povzbuzení. Že ti lídři, a byli to lídři členských států, Severoatlantické aliance, členských států Evropské unie, prostě přijeli do obleženého Kyjeva s nějakou mírou rizika, která s tím byla spojená, a tam mu vyjádřili podporu. A mimo jiné, ono to nebylo jenom v tom vlastním slova smyslu symbolické gesto, ale pan premiér také vlastně se úplně jakoby na místě dozvěděl, co je zapotřebí konkrétně pomáhat. A tak, takže to si myslím, že sehrálo velikou roli. A změnilo to něco? Mimochodem, tu roli, nebo to, jaký význam to mělo, popisoval i pan ukrajinský velvyslanec, kterým jsem za poslední 14 dní se viděl asi 4x. To je otázka, co máte na mysli v tom, jako co to změnilo. Jo? Je to tak, že no Ukrajinci... Já jsem měl pocit vašich slov, že to něco změnilo. Proto se ptám. Že Ukrajinci, kteří už 30 dní čelí tomu obrovskému tlaku ruské armády, vlastně, a ten boj je samozřejmě jako vyčerpávající a bez pochyby pro Volodymyra Zelenského, pro ukrajinskou vládu, pro všechny lidi, není jako jednoduché vidět trosky měst, která se ocitají pod permanentní dělostřeleckou raketovou ruskou palbou. Ale to, že ti lídři za nimi přijeli, že to není Mnichov roku 1938 v našem případě, a říkají, podporujeme vás a stojíme za vámi, je povzbuzení podle mě v těch situacích. Já jsem v takové situaci nikdy nebyl, ale podle mě je to povzbuzení a ta podpora takto na místě je také velmi důležitá. Druhý aspekt, na který jsem chtěl reagovat z té vaší předchozí odpovědi, je, že vy říkáte, pomáháme Ukrajincům a tak dále, v rámci toho, jak se vzedmuli a brání se, nicméně je tu ta druhá strana, která říká, ale nepomáháte dostatečně Čechům, nebo na úkor prchlíků, anebo na úkor pomoci jedněm, zapomínáte na druhé. Jak vnímáte tuhle retoriku, tuhle slova? Pro mě to má dvě roviny. Tou první rovinou je bez pochyby to, že současná situace, že se opravdu jakoby propojily dohromady velmi jakoby nelehké věci. To znamená Putinova agrese vůči Ukrajině a s tím související příchod ukrajinských občanů do naší země, roztočená inflační spirála, růst cen toho, co lidé běžně používají, takže nejsme jako země v lehké situaci. A to nemá smysl nějak jako zakrývat a naše vláda to také nedělá. Druhou věcí je to, že vytváření toho, o čem vy mluvíte, a to, co já taky reaguju na sociálních sítích, je jednak nespravedlivé, protože to není pravda. My se jako vláda nejenom snažíme, ale děláme účinné kroky pro to, aby se lidem pomohlo v té obtížné situaci, která na některé zejména skupiny obyvatel dopadá v souvislosti s inflací, růstem cen a tak dále. A za druhé je to opravdu jakoby přilévání benzínu do ohně. Já považuji, a to bohužel dělají nejenom jakoby představitelé okrajových politických uskupení, jako je SPD, ale v současné době čím dál častěji třeba i představitelé hnutí ANO, považuji fakt za nebezpečné rozdmíchávat ten svár ve společnosti a vytvářet dojem, že vláda podporuje nebo pomáhá ukrajinským uprchlíkům na úkor Čechů. Není to pravda a vyvolává to ve společnosti prostě velké napětí a je to
proto, aby někdo získal politické body, prostě nebezpečná hra s ohněm, a i v minulosti se ukazuje, že se takové věci nevyplácejí. Mně poslanci hnutí ANO by asi zareagovali tím, nebo respektive já jsem tuhle reakci od nich opakovaně četl, že jim nejde o rozdmíchávání, že oni sami tak nějakým způsobem pomáhají. Andrej Babiš to opakovaně říká, že jeho strana dala 10 milionů na uprchlíky a tak dále, ale že jim jde o to, abyste vy víc pomohli lidem, že neděláte plošné kroky, některé lidi v tom necháváte a tak dále. Vy říkáte, že jste udělali nějaké konkrétní kroky, abyste lidem pomohli v rámci té inflace. Ta otázka možná je, jestli jste udělali dost. Andrej Babiš, Alena Schillerová, Karel Havlíček, další, musí po té vládní zkušenosti, která byla v jejich případě poměrně dlouhá, vědět, že politik v takto vysokých funkcích má prostě nějakou nepsanou nebo nevyřčenou zodpovědnost. Že jsou prostě některé věci, které se říkat nahlas nemají, a že jsou některé hranice, které se překračovat, nebo které by se překračovat neměly. To, že to dělá SPD, tak to je prostě populistická strana na tom postavená. Ale prostě výlet Andreje Babiše do Polska a jakoby vytváření dojmu, vláda Čechy nechává tady v těch problémech a pomáhá Ukrajincům, je prostě nefér. A já můžu říct 5 různých kroků v boji proti zvyšování cen paliv, jsme zavedli kontrolu marží, přestane se přimíchávat biosložky do paliva. Mimochodem, ta kontrola marží vlastně vedla poměrně bezprostředně po tom, co to vláda zveřejnila, k tomu, že se ten růst cen zastavil, začal mírně klesat. Já jsem dnes slyšel v rozhlase, že znovu ceny rostou. Jo, ale bylo to tehdy jasné znamení pro ty, kteří by na tom chtěli vydělávat, že prostě to vláda nenechá. Včera vláda zvýšila existenční minimum a životní minimum o 10%, což pomáhá těm, kteří jsou opravdu nejméně příjmově silní a na ně to může dopadat. Není řešení za současné inflační spirály. Andrej Babiš to bezpochyby ví a přesto to nahlas říká to, aby se prostě už v tak jakoby zadlužených a rozvrácených veřejných financích hledali další a další peníze na dluh a ty se jakoby rozhazovaly. To si naše země prostě nemůže dovolit. A v posledku by ty takzvané plošné pomoci, jako bylo třeba zastropování cen benzínu, s nímž se oni hodně oháněli, znamenalo v nějaké a nemoc dlouhé době znovu roztočení spirály a výrazné zhoršení té situace. Čili ta slova, například Zbyňka Stanjury, který je tu řekl se mnou mimo jiné v rozhovoru, že tahle vláda, nebo vláda obecně možná, teď tedy tato vláda nemůže pomoct všem, vlastně platí stále, i když ta situace se jakoby zhoršuje. Jsou dvě věci. Jedna věc je to, co říká Andrej Babiš, rozhazujte peníze pro všechny. Ta druhá věc je taková, to už tomu dáváte nějaký jako nádech. Dobře, plošně pomáhejme, tak, ale takhle, když řeknete, že se zastropuje cena benzínu, tak to není nic jiného, než v uvozovkách. Já tomu rozumím, ale peněz. Dobře, budu se držet toho, jak mi to říkáte, takže na jedné straně takzvaná plošná pomoc. A na druhé straně to, co říká Zbyněk Stanjura a to, co prosazuje naše vláda, znamená pomoc těm, kteří to opravdu jako potřebují. To je třeba to včerejší rozhodnutí o zvýšení existenčního a životního minima, protože z něj se třeba vypočítávají některé formy sociální pomoci, sociální podpor, které směřují těm, kteří jsou na tom dneska nejhůř. Ono to možná může znít tak, že za tu náladu můžou poslanci hnutí ANO a SPD, ale to tak asi úplně není. Ta nálada byla stejně, oni možná někteří politici nebo někteří ty populističtější toho nějakým způsobem využívají, nebo v politické kampani opozice je opozice, což je ostatně její práce do jisté míry, ale ta nálada by mezi částí lidí byla tak jako tak. Že já se jenom ptám, jestli tím, že vy se držíte těchto svých nějakých jakoby principů, které ODS razí dlouhodobě a je v tom konzistentní, nepochybně, jestli vlastně si tu situaci trochu nezhoršujete. Proto já jsem odpověď na tu vaši předchozí otázku začal tím, že ta situace je objektivně složitá. Jo, že to není jako nějaké, my neříkáme, že je to my nebagatelizujeme tu situaci. Prostě ceny výrazně rostou. Lidé, kteří jsou nízkopříjmoví, se opravdu ocitají v těžkých situacích. A rostou ceny všeho. Rostou ceny nejenom benzínu, ale energií, teď už potravin a tak dále. Proto já tu společenskou atmosféru a to, že lidé cítí, že se jim teď nedaří dobře, vůbec nechci zlehčovat. Ale to, co ostře kritizuju, je to, pokud někdo uměle vystavuje rozpor mezi pomocí ukrajinským utečencům, uprchlíkům, kteří přišli před válkou, a tím, jestli se něco dělá nebo nedělá pro lidi. Protože ta naše podpora občanů České republiky za situace, kdy prostě inflace a tak dále je vhání do obtížných situací, je neodvislá od toho, jak my pomáháme těm uprchlíkům. A já vždycky budu říkat, že musíme dělat vše, co je pro naši vládu akceptovatelné, na pomoc lidem v obtížné ekonomické situaci,
ale je naší povinností pomoct všem těm, kteří přicházejí s válkou z decimované Ukrajiny. Tak konec konců to stačí jenom prostě souvisle 10 minut sledovat jakoby zprávy z toho, z té východní Ukrajiny a vidět prostě maminky s dětmi, kterým vybuchnul dům, přišli o svoje blízké, tak prostě jdou tam, kde nebudou ohroženi na životě a myslím si, že my jim máme pomoct. Jasně, a poslední otázka k tomu. Jestli vlastně to, že někdo dává to rovnítko mezi ty dvě věci, mezi pomoc uprchlíkům a nějakou předpokládanou nepomoc našim lidem v vozovkách, jestli vy byste tomu vlastně relativně za malý náklad z nějakého dlouhodobého pohledu nemohli aspoň retoricky nebo nějak jako gestem zabránit, rozumíte? Jestli vlastně to, co po vás chce třeba Andrej Babiš, neříkám, že všechno, a říkám, že to je všechno chytré, nebo kdokoliv jiný, jestli tam vlastně nejsou nějaké kroky, které by mohly tu situaci trochu narovnat? Kdybychom nedělali nic a tvrdili, že to lidé musí prostě přežít a že horší doby přejdou a bude to lepší, tak bych vám dal za pravdu. Ale myslím si, že v rámci toho, co můžeme a co je únosné, pozor, a co je únosné pro veřejné finance, které jsme zdědili v tak zoufalém stavu, tak děláme, co můžeme. Jakou roli v tom všem, a teď to je, ta otázka je trochu... je trochu složitá, nicméně jakou roli v tom všem teď hraje kultura? Vaše ministerstvo. Bavíme se o té válce, bavíme se o pomoci a tak dále. Kultura tam jakoby jde trochu stranou, ale možná ne. Já jsem zažil krásný zážitek minulý čtvrtek, ten čas hrozně letí. Byl jsem v Brně na charitativním koncertu pro Ukrajinu, který uspořádal Břetislav Rychlík, Standa Moša, Městské divadlo v Brně, kde prostě sedělo v divadle stovky lidí, velká většina z nich byli Češi, ale bylo taky mezi námi několik Ukrajinců. A vlastně tam vznikla jakoby ohromná pospolitá atmosféra v ten daný okamžik. Já jsem přesvědčený o tom, že kultura spojuje a že kultura může v současné době přispět k tomu, aby lidé v téhle nelehké době tak jako nějak trošku mysleli na něco jiného, což je jako ten jednodušší případ, ale také prostě kultura vlastně vede k tomu, že jakoby nějakým jiným jazykem pomáhá lidem zvládat tu těžkou situaci. A těm lidem, kteří k nám přicházejí z Ukrajiny nebo našim. Tak si myslím, že tady taková ta v uvozovkách sociální nebo terapeutická role kultury hraje svou roli. A vedle toho my samozřejmě se snažíme i v rámci toho, co náš rezort má na starosti pomoci. Nabídli jsme několik stovek míst po různu po našich zařízeních na ubytování lidí, kteří přišli z Ukrajiny. A teď se soustředíme na to, abychom pomohli našim kolegům na Ukrajině z muzeí a galerií, které jsou také poškozené. A také bohužel často cíleně bombardované, takže teď jednáme o dodávkách nějakého materiálu, který může pomoci ukrajinským kolegům v muzeích a galeriích chránit svoje sbírky. O dodávkách materiálu na Ukrajinu, ano, který by nějakým způsobem konkrétně pomohl těm... Ano. A to je třeba už, jaký materiál? My máme třeba v současné době už velmi konkrétní seznam různého obalového materiálu, takové ty bublinkové folie. Co ochrání ta díla a tak dále. Co ochrání ten materiál. A samozřejmě se taky snažíme v nějaké míře pomoci ukrajinským umělcům, kteří tady působí, už několik svých našich organizací zaměstnalo. Takže prostě snažíme se i v rámci rezortu kultury, která nejsme ministerstvo obrany, že? Tak, ale i tak se snažíme pomoci. Ministerstvo kultury má trochu po dvou letech covidu a teď té válce trochu smůlu, že je pořád trochu stranou. Nicméně, když jste mluvil o tom spojování, tak mě napadá, jakou roli hraje ruská kultura. Jak by se podle vás k ní mělo, já nevím, jestli české publikum nebo česká společnost, nebo ti, kteří nějakým způsobem reprodukují stavět? Protože se objevují zprávy o tom, že občas je někde stažené nějaké dílo a tak dále. Jenom zareaguju za to. Já jakoby tak vždycky se ohradím proti tomu, když se říká, že kultura stojí stranou. Takhle. Já vím, že jsem to takhle nemyslel, že jsme rezort, který, ano, nejsme teď ministerstvo obrany vnitra, práce a sociální věcí, ale myslím si, že role kultury ve společnosti... Specificky v tom covidu, ale tam přece uznáte, že jasně. Stálo jenom hodně stranou jako... a bylo to trošku jako popelku. Jo, já jenom to vždycky říkám, že nechci, aby se o kultuře hovořilo jako něco, co stojí vedle, nebo že ne obecně, já mluvím specificky o těch dvou situacích. Jasně. Covid na kulturu dopadl drtivě, ale abych odpověděl na vaši otázku. My přece, a teďko s nadsázkou, vedeme válku s Putinovým režimem a nikoli s ruskou kulturou. To je podle mě jako zásadní věc. Národní divadlo má teď na repertoáru teď a bude mít, myslím, že snad 7 různých jakoby ruských děl, baletu v opeře.
A nezaznamenal jsem žádné případy toho, že by se někde jakoby cenzurovalo ruské umění nebo že by ruská kultura byla odmítána. Ten jediný případ, který možná vyvolal vaši otázku. Mimochodem byla... ne, protože já jsem, bavíme se, chcete zmínit ty střevíčky nepochybně. Ano, chci zmínit ty střevíčky. Na studování, ale to... Které bylo jenom ty, a jenom to dořeknu. Ano. Jsem dal slovo hrozně rychle, jak jsem se nestačil napít. Ty střevíčky byl opravdu jakoby dobře míněný, zdůrazňuji, návrh dramaturgů Národního divadla, kteří prostě měli pocit, že v té zjitřené atmosféře, která ve společnosti panuje, by to jedno konkrétní dílo prostě mohlo vyvolat nějaké negativní emoce. Já osobně bych takto nekonal, ale jako minister kultury prostě ctím legitimní právo naší organizace, v tomto případě Národního divadla, si tu dramaturgii sestavovat. Ale nebyl to žádný pokus cenzurovat ruskou kulturu nebo vyřazovat ruskou kulturu z repertoáru a neděje se to průřezově ani po Česku. Netvrdím, že se to děje průřezově. Nějaké zprávy o tom, že se to někde občas může stát, jsem zaznamenal. Nicméně vy tedy byste to nedoporučoval, jste spíš proti tomu. Já jsem hrozně jako obezřetný, promiňte mi, že to takhle říkám, na to, abych já jako minister kultury jako něco jako doporučoval nebo nedoporučoval. To byl taky jako tak se pokusila... Máte na to nějaký názor? Já poslankyně hnutí ANO nejmenovaná se pokoušela v interpelacích jako tak dramaticky říkat, že budeme zakazovat naše ministerstvo Mrazíka a tak. Ale já, jak jsem řekl, já bych třeba osobně nepostupoval tak, jak postupovali lidé v Národním divadle, v tom případě opery Střevíčky, ale rozhodně to není tak, abych něco jako doporučoval, protože jako moje role jako ministra je respektovat a ctít vlastně jakoby uměleckou svobodu a dramatické, pardon, ne dramatické, dramaturgické uvažování těch institucí. Takže ano, já na řadu věcí mám své názory, ale myslím si, že role ministra kultury je na některé věci říkat názory úplně jednoznačně, otevřeně, důsledně a tvrdě. Vyvěsil jsem tibetskou vlajku třeba na budově ministerstva, ale kromě ukrajinské, které tam visí dlouhodobě teď, ale třeba co se týká toho, co by se kde mělo hrát, tak to je samozřejmě na těch, kteří jsou v těch organizacích za to zodpovědní. A Mrazíka nezakážete. Tak odpověděl jsem předchozí otázce. Po těch dvou letech covidu, v jaké kondici teď kultura je? Jestliže budeme spojovat pojmy covid a kultura, jak jste to říkal, tak samozřejmě snad vyjma třeba jakoby masového turismu není žádné jiné odvětví, na které by ten covid dopadl tak drtivě jako na kulturu. Jednak proto, že ty restrikce trvaly strašně dlouho, jednak, že ten ekosystém kultury tím byl hrozně jako postižený tím, že prostě lidé ještě dlouho potom, co se ta opatření třeba v minulých letech rozvolnila, tak váhali s tím na kulturní akce chodit. Nenapomohlo tomu ani chaotické konání minulé vlády v tom, jak se ta opatření plánovala. A ty ekonomické, ale i vlastně jakoby, řekněme takové jakoby zvyklostní dopady na kulturu byly drtivé. Já jsem rezort kultury převzal v druhé půlce prosince, před sebou jsme měli omikronovou vlnu a já jsem jako věděl, že jednu věc udělat v žádném případě nechci, a to znamená znovu tu kulturu zavřít. Takže i za poměrně vysokých čísel počtu nakažených v omikronu se nám podařilo kulturu udržet z větší části otevřenou. Byly zakázány opravdu ty velké akce, třeba jako velké koncerty, ale jinak se nám podařilo kulturu udržet otevřenou a bylo to podle mě jakoby klíčový krok k tomu, aby ty dopady nebo aby se ta kultura s těmi dopady srovnávala rychleji. Podařilo se nám taky získat neúplně malé kompenzace. Na to, že říkala Babišova vláda, že jsou připravené a nebyly, tak se nám nakonec podařilo vyjednat i nějaké kompenzace. A třetí věc, to chci zdůraznit, my jsme se snažili s kolegy o to, aby co nejrychleji veškerá omezení zmizela. Což se podařilo už v půlce března, dokonce dřív, než jsem sám si na začátku myslel, že se nám to povede. Tak dneska v kultuře nejsou omezení žádná. Ale i přesto ti kulturní aktéři říkají, že ten v uvozovkách náběh kultury do normálních kolejí prostě běží pomalu. Pomaleji bych řekl. Na podzim můžete vyloučit, že se bude znovu zavírat kultuře? Já samozřejmě jakoby to, jestli se neobjeví nějaká hrozivá mutace koronaviru, to neumí vyloučit nikdo. Ale věříme tomu, že ne. A případ Omikron ukázal, že lze ty krize zvládnout i bez těch restrikcí. Takže
My jsme prostě, nebo já jsem založil takovou speciální covidovou skupinu na ministerstvu, kde jsou i lidé, kteří se vlastně v tom vyznají odborně epidemicky, lékařsky. A s nimi to pořád konzultujeme a věříme, že i kdyby se zase nějaká vlnka ještě objevila, tak ji zvládneme bez restrikcí, protože to je pro ty kulturní aktéry úplně zdrcující. Pokud říkáte, že vám hlásí, že ten náběh je pomalý, řekněme návrat lidí zpátky do kultury, je ještě ve hře nějaká finanční pomoc? Nebo... Myslím si, že to, co se nám podařilo vyjednat na ztráty z listopadu a prosince 21 a z ledna a února 22, je, bych řekl, velmi pomocné. Je to, nechci říct velkorysé, ale je to pomoc, která je velmi jako potřebná, nutná a myslím, že těm, kteří potřebují, umožní vlastně překonat to těžké období, ale za současného stavu není realistické, abychom pokračovali v nějakých kompenzacích, třeba na nějaký jako lepší rozběh. Prostě ten stav veřejných financí nám to jako neumožňuje. A já to taky kulturním aktérům, s nimi se snažím jako být v živém kontaktu, otevřeně říkám. A myslím si, že oni oceňují, samozřejmě nejsou rádi, že jakoby nějaká další finanční pomoc nebude, ale oceňují to, že já to otevřeně pojmenovávám a vedle toho, že se nám podařilo co nejrychleji zrušit ta omezení. Zároveň oni často říkali, že oni nepotřebují nutně pomoc, ale potřebují spíš zrušit ta omezení a všechny ty restrikce a nechat je volně pracovat, řekněme. Čili to je možná něco, co od nich taky slyšíte. Jako pochvalně ano, bych takhle řekl, nebo pochvalně, tak jako pozitivně to vnímají. Jako oni vás chválí, zároveň ale někdo říká, že teď tady ta vlna ještě docela silně pokračuje, jasně, stále umírají desítky lidí denně, čili jestli to rozvolnění vlastně nebylo až příliš rychle. Ještě se kratice vrátím k té předchozí věci. Ono totiž... Tu kulturu omezovaly i takové věci, na které... Já jsem třeba si už si zvyknul na to, že když jsem šel do divadla, tak jsem musel mít respirátor. Obtěžovalo mě to, ale bral jsem to jako nutnou daň za to, že můžu prostě sedět v divadle a užívat si operu. Třeba v lednu jsem byl v první polovině ledna na jedné krásné premiéře. Ale bylo hodně lidí, kterým vadilo i toto. Takže odstranění respirátorů ve vnitřních prostorách po konzultaci s experty bylo krokem, který třeba kultuře velmi pomohl. A kdyby vládní epidemiologové odborné týmy ministerstva zdravotnictví vyhodnocovali to riziko uvolnění jako extrémně veliké, tak by tak neučinili. Jo, my jsme samozřejmě šli jako na hranu toho, co bylo možného, co bylo možné, abychom kultuře pomohli, ale pořád v rámci toho, co byli experti schopni akceptovat. Jak to bude dál s filmovými pobídkami? Filmové pobídky je samotné a velmi složité téma, které vlastně řeším už od začátku, co jsem nastoupil do funkce. Filmové pobídky je skvělý počin, je spojený mimochodem ad personam přímo s paní ředitelkou Státního fondu kinematografie Helenou Bezděk-Frankovou, která ten systém vlastně postavila na nohy a umožnila rozběhnout. Ale ten systém je opravdu nastavený na filmy, filmové pobídky. To znamená na relativně jakoby omezený počet jednorázových produkcí, které se v Česku natočí. Tak teď možná diváci zaznamenali, že se u nás natáčela Duna, předtím i řada jako běžných kvalitních dobrých filmů. To, co se děje v současné době, ale ten systém vlastně, bych řekl, skoro jako destruuje, nebo jako by velmi rozkývává, a to je natáčení seriálových produkcí, které samozřejmě jakoby přinášejí peníze, znamená to nějakou reklamu pro Česko, zaměstnává to české lidi, ale pořád ty filmové pobídky jsou prostě výdajem státního rozpočtu. A ty platformy, které si u nás zvykly natáčet, si také zvykly získávat ty pobídky, a ten mechanismus vlastně přestal být udržitelný. Jo? Těch 800 milionů, které tam bylo před dvěma, před třemi lety, pak se tam ještě přihodili nějaké peníze vždycky, tak jako by relativně stačilo. A my teď budeme muset vymyslet systém, jak to vlastně udržet v chodu dál. Já jsem udělal jednu věc, která taky byla trošku jako kritizovaná, ale udělal jsem ji vědomě, že když se dělaly nějaké úspory v rámci rozpočtu Ministerstva kultury, tak filmových pobídek se nedotkly, protože filmové pobídky také nějaké peníze generují. A asi povedeme nějaká jednání, nebo takhle, vedeme jednání, která také mohou vést k tomu, že by se třeba ta částka ještě mohla letos navýšit, ale nejdřív si budeme muset s ministerstvem financí říct, jak bude vypadat ten systém takový, aby se prostě někde vymezily nějaké mantinely a nedošlo k tomu takřka vlastně bezbřehému možnému čerpání pobídek, který ten systém v současné době umožňuje. Ta částka už je pro letošek vyčerpaná. Připouštíte, že bude ještě pro letošek navýšená, pokud tedy se nějak domluvíte a případně, že bude navýšená pro příští rok? Já nechci říct, že to jakoby připouštím. Já chci říct, že pokud se máme bavit
jako vláda, je to vždycky rozhodnutí vlády, o tom, že by se ty peníze na filmové pobídky navýšily, tak podmínka ministerstva financí, ale i jakoby cíl náš je ten, že se řekne, jak ten systém bude fungovat v éře těch platform. Protože poptávka po těch seriálech bude pořád obrovská. Lidi si prostě a co to tady je ve hře za změny případně? A to zatím běžíme, to ta vyjednávání běží, jsou na nějakém začátku. Ten systém filmových pobídek se zatím neotevře, protože, jak jste správně říkal, všechny ty díly, které jsou ta díla a ty díly těch seriálů, které jsou ve frontě, už to jako spotřebovávají, ale my opravdu jako intenzivně a tvrdě pracujeme na tom, abychom našli to řešení. Čili chcete nejdřív přenastavit ten systém nějakým způsobem? Musí se to tak udělat. A pak případně znovu otevřít? Ano. Ale slíbit to nemůžete. V Česku je přece hodně lidí na tom nějakým způsobem závislých, aby sem ty produkce přišly. A ty produkce sem přijdou spíš, když ty peníze dostanou, než když je... Je to tak, že ti lidé, kteří v tom pracovali, pracovali i v těch dobách, kdy bylo 800 milionů a kdy se trošku jakoby přihodilo. Já jenom přemýšlím, jestli když říkáte, že to vydělává peníze a jestli jste to nechtěl seškrtávat, i když jste byl pod tlakem, abyste nějakým způsobem šetřil, jestli by to navýšení vlastně nepřineslo ten zisk znovu. Že ono se to se vlastně jakoby z pohledu státního rozpočtu tak to jako nedá počítat, že jo? Protože když máte nějakou jinou aktivitu podnikatelskou, která třeba není dotována, tak ta na těch daních taky něco jako přinese. Jo? Tady je to prostě tak, že je to jakoby filmová pobídka je dílem podpora podnikání, dílem je podpora řemesel, protože ti naši lidé jsou opravdu profesionální schopní, dílem je to samozřejmě nějaká reklama a taky podpora umění, ale za stávající situace je ten systém prostě dlouhodobě neudržitelný. A my musíme najít řešení, jak se s tím vyrovnat. Vy jste zmínil, že nechcete, neraz ležíte toho, že kultura je jakoby stranou, čili pro tuhle vládu je kultura větší prioritou. Věříte například, že dosáhnete na 1% HDP? My máme v programovém prohlášení, takhle, kdyby bylo 1% HDP, tak by byl nejšťastnější člověk na zemi. Ale je to 1% výdajů státního rozpočtu, takhle je ta částka přesná. I přesto, že ukrajinská krize bez pochyby a vůbec ta nedobrá ekonomická situace s veřejnými financemi zamíchala, tak naše vláda na té prioritě, že se budeme blížit k tomu 1%, nic nezměnila a já věřím tomu, že se to může podařit. Ale asi ne ještě tenhle rok například, nebo v tom příštím? Ne, tenhle rok určitě ne. V tom příštím rozpočtu asi programové prohlášení jasně říká, že je to do konce funkčního období této vlády. Ten vzestup musí být, řekněme, postupný, ale zatím jsme to nerevidovali. Je ve hře podle vás zvyšování poplatků, koncesionářských poplatků za veřejnoprávní média? Já jsem se v rámci svých priorit v čele Ministerstva kultury dostal k veřejnoprávním médiím. Velmi rychle jsem nechal připravit novelu, která pojistí větší stabilitu nebo pojistí nezávislost a posílí stabilitu veřejnoprávních médií. To je volba mediálních rad se zapojením Senátu. Ta už je hotová. Ta půjde na vládu, měla by být projednávána v parlamentu. A samozřejmě hned na začátku se objevily návrhy, aby se do této novely vložilo několik dalších věcí, jako je třeba rozhodnutí o zvýšení koncesionářských poplatků nebo změna v těch koncesionářských poplatcích, i nějaké technologické změny, ty zákony v některých věcech trošku ztrácejí dech, myšleno zákony o České televizi, nějaké míře i Českém rozhlasu za technologickým vývojem. A já jsem rozhodl, že zřídím expertní skupinu, která bude připravovat tu větší novelu mediálních zákonů. Za současné ekonomické situace, jakkoliv je ta částka malá, tak já nepodporuji to, aby se minimálně v letošním roce koncesionářské poplatky zvedly. A bude na nějaké debatě té expertní skupiny, jak s tímto návrhem naložit dál. Jednou variantou, ono není jenom samotná varianta zvýšení koncesionářských poplatků, jsou i jiné cesty, jak řešit financování. Třeba změna financování například. Může být nějaká... Já to nejsem toho příliš velkým podporovatelem, ale může to takhle být. Nebo bude to jedna z variant k debatě a samozřejmě tam jakoby hraje roli, protože někteří poukazují na to, že i ten systém, kterým se ty poplatky vybírají, má jakoby nějaké rezervy, že ne všichni už dneska mají televizi nebo sledují veřejnoprávní média přímo jako na televizní obrazovce, takže kus práce je přede mnou, já pro letošní rok určitě se poplatky zvyšovat nebudou, já jsem poměrně zdrženlivý k tomu, zda by se zvyšovat měly. A samozřejmě chceme v tom kontextu také zavést kontrolu hospodaření veřejnoprávních médií prostřednictvím nejvyššího kontrolního úřadu. Čili podle vás by měla Česká televize a Český rozhlas podléhat kontrole nejvyššího kontrolního úřadu? Určitě. To je návrh, který přijde? Ano, to je v programovém prohlášení a chceme to dát do té velké novely.
Která bude tedy ale připravena asi až... No, tak ono to jako za měsíc to nebude. My jsme tuhle novelu fakt připravili za měsíc, ale myšleno změna... Pojďme zpátky k té novele, která je připravená. Jak by se tedy měla změnit volba radních? A vy stále počítáte s tím, že až bude tahle ta novela připravená nebo přijatá až projde tím legislativním procesem, že budou převoleni radní? Ano. Je to věc, která samozřejmě nějakou diskuzi vyvolává, ale já jsem přesvědčen o tom, že je to jakoby nová startovací čára. Ten zákon je napsaný tak, že ve chvíli, kdy projde celým legislativním procesem, jak jste říkal, tak do 3 měsíců by měly být zvoleny nové rady, myšleno Rada České televize a Rada Českého rozhlasu, s tím, že systémem losování se vlastně jakoby stanoví ty postupné, já bych to řekl přesně, ty délky funkčních období tak, aby se ty rady potom neobměňovaly najednou. V tom návrhu je 10, v případě České televize, 10 radních volených sněmovnou, 5 radních volených senátem. A pak jsem do toho zákona dal ještě jednu pojistku na zvýšení odolnosti veřejnoprávních médií, a to je to, že ztratí poslanecká sněmovna možnost odvolat tu radu jako celek. Což byl jako poměrně silný nástroj v tom politickém tlaku proti té rady, proti radě České televize. Čili tohle jsou ty dvě zásadní věci, které se mění. To jsou ty dvě zásadní. Mění se systém toho, že nejenom sněmovna, ale i senát bude volit radu České televize, a posiluje se ta odolnost tím, že tam se nebude možná odvolat radu jako celek. Mně napadá, jestli tyhle ty dvě změny, mně to přijde, že to je trochu technicistní svým způsobem. Chápu, že to druhé nějaké posílení obrany, ale jestli to vlastně je dost pro to, aby se změnila celá ta rada, protože nezmění se počet radních. Já jsem jako poslanec... Omlouvám se, ještě doplním tu otázku. Jestli to není prostě využití tak trochu síly této koalice, aby tam dosadila své lidi, protože to je to, co vám nepochybně budou vaši kritici vyčítat. Jo, je to, když bych to bral tou logikou té síly, tak je to vlastně krok, který oslabí možnost současné koalice ovlivňovat dění v České televizi prostřednictvím rad. Protože prostě najednou ty radní nebude volit jenom 200 poslanců, ale bude volit k tomu 180 senátorů. Tam máte ale teď taky většinu. Dobře, ale to ano, ale to ani v jedné té komoře není na pořád. Jo, to je jako důležitá věc. Jakoby já jsem zažil v tom minulém volebním období jako opoziční poslanec ten enormní tlak ANO, SPD, KSČM na ty mediální rady, které jsme dokázali ustát jedině tím, že jsme vlastně dlouhodobě oddalovali tu volbu, že jsme to vlastně obstruovali, tady myslím, že to slovo bylo správné pro dobrou věc, a ten mechanismus, který já mám v tom zákoně, vlastně jakoby velmi stíží možnost poslanecké sněmovně s těmi radami takto manipulovat. A já si myslím, že je to správné, protože to posílení veřejnoprávní role médií je důležité. Nebylo by na místě nakonec změnit i to, kdo může nominovat ty jednotlivé kandidáty na radní? Hodně se mluvilo o tom, že už by se k tomu mohly nějakým způsobem i přihlásit politické strany, protože často za těmi spolky ostatně politické motivy a tak dále bývají. My jsme o tom jakoby v rámci koalice diskutovali. Já jsem jako velkým fanouškem toho jako nebyl, jo, protože podle mého názoru by se ten seznam těch potenciálních povinných nominantů, nebo ten seznam těch vybraných nominantů, k nímž by se už další přidat nemohli, by vlastně zapříčinil jako nekonečnou debatu o tom, kdo tam jako má být. A jak znám ten parlamentní proces, tak by to tak jako prostě bylo. Já jsem tam jednu, byť menší změnu vložil, nebo jsme tam jednu změnu vložili, mohou návrh dát organizace, které mají za sebou alespoň 10letou minulost, nemůže to být spolek, který vznikl před týdnem, ale to si myslím, že je jakoby správná cesta. Nemyslím si, že by zákonodárci měli mít ambici až do takové míry ukazovat na nějaké části společnosti a říkat, vy navrhovat spolky můžete, kandidáty můžete, vy ne. Myslím, že ta otevřená cesta v této podobě, jaká je v tom návrhu zákona, je správná. A po této novele budou podle vás veřejnoprávní média stabilnější? Budou odolnější proti potenciálním politickým tlakům, protože to dění v minulé volební období prostě ukázalo, že když vznikla koalice, která se opírá o lidi, kteří jsou ostře proti veřejnoprávním médiím, což komunisté SPD byli, tak se mohou veřejnoprávní média ocitnout v tísni. Tak uvidíme, jak to bude. Děkuji moc za rozhovor. Děkuji za pozvání.